Ahoj děti, stranu nadepsanou nula, prázdný kruh, dokončíme čtvrtým cvičením, kde je jednoduché zadání, jaké? Napiš. Tak, budeme psát číslice. A než se do toho pustíme, já si myslím, že už jsem vám v videích o psaní tolikrát zopakoval, co máte před psaním udělat, že byste to už nyní mohli být schopni říci sami. Tak si to zkuste. Chviličku počkám. Tak o čem jste mluvili? Že máte mít opřené nohy o podlahu, že jo? Rovná záda. Ano, co ještě jste říkali? Ve třech prstech držíme tušku. A ta druhá ruka, co nepíše? Ano, je pod psaním. No a tuška, tuška je ostře ořezaná, bezvadný, takže jste to zvládli. Tak, budeme psát nulu, jedničku a já si takhle do vzduchu je obtahuju, abych si připomněl jejich tvary, čtyřku, pětku, no a teďka se budeme soustředit, takže nula. Nezačínám tady, ale kousíček dřív, abych to mohl napojit. No se povedla. Jednička, foukne vítr, zapíchnout. Dvojka, hlavička, šikmo dolů a polince rovně. Trojka, Hlavička, zobáček, bříško, čtyřka. Začínám na druhé pomocné lince, šikmo dolů po první nebo pod první a přetrhneme. No, a na pětku nám místo nezbylo. No, dvojka a čtyřka nic moc, trojka hezká, nula taky, jednička, jakž tak. Takže, jestli se vám to povedlo takhle, jako se to vede jim, tak jsem úplně šťastný, ale každý děláme a píšeme, jak to nejlep, nejlépe umíme.